Milane, nechtěl si čaj taky? Ne, já si to blíčko, to je pořád. Osm set devadesát. Nešlo by... Nešlo. Ale v katalogu je za 810. No tak chvíli vystřídni z toho katalogu, mladej. Jsi slepej? Ve výborným stavu a ověřena. Víš, kdo má široko daleko největší sbírku britských kolonií? Správně. A představ si, že mi chybí křesťanská mise do Freetownu. Celý život ji scháním. Až na ní jednou konečně narazím, myslíš si, že mě bude zajímat, za kolik je v katalogu? Vy asi na to máte, abyste se nezajímal. No chlapče, jestli na to nemáš, tak sbírej pivní tácky. Ber nebo nech ležet. Prosím. Děkuju. Patrně, jestli to nepoškodíš. Holobrádek. Starým kozákům bude rozdávat moudra. V 69. jsem ji koupil od jedné slepý babky za 50 kačky. To by mě zajímalo, jestli ti naši kapitáni průmyslu umějí ty investice taky takhle otočit. Teda, Milane, s tvým čuchem by si z fleku mohl dělat ministra financí. Víš, Břetislave, to je tak. Kolikrát v mládí člověk otočí korunu, takovýho důchodu se dočká. Zase to blbne. Neměl by se koupit nový sporák a lednička. Prosím tě, dneska je všechno dělaný tak, že to vydrží sotva jeden rok. Kdo na to přistoupí, podporuje zlodějnu. Stará lednička žere spoustu elektriky. A víš, to žere mě? Já ti to teda ukážu. Čerstvé polotučné mléko, litr 190 kilojoulů, mlékárny Kostomlaty. Čerstvé polotučné mléko, litr 190 kilojoulů, mlékárny Pertoltice. Ty mě tady budeš dávat lekce z ekonomiky? Kostomlaty 18,10, Pertoltice 16,30, rozdíl korunu 80 krát 3, 5,40. A teď mluv. Kdybych měla s plnýma taškama lítat po všech prodejnách a hledat, kde je co levnější, tak bys měl večeři v 9. Kruci, ty se zase chceš hádat, nebo co? Podívej se, ceny si prostě musíš hlídat. Seděj si a poslouchej. No tak. Světové ceny ropy překonaly další rekord, když se barel severomořské ropy Brent prodával za 98,44 dolarů. Kolik stála před rokem, to ženský jako seš ty moc nezajímá, co ty zajímá, tak akorát plotna. Počkej, to ještě zdaleka není všechno. Vzrostla také cena lehké ropy West Texas Intermediate, protože společnost British Petroleum Exploration Alaska zastavila těžbu, neboť zrezivěl ropovod. Tak, teď ještě Putin zavře kohoutky a budem tady jezdit akorát tak na koloběžkách. Tak až sem jsme to s těma chartistama dotáhli. Prosím tě, zavírej se. A nesplachuj, jdu po tobě. Co to má znamenat? Od kdy se paktuješ s pámbíčkářema? Ty snad chceš tý bludarský cházce spát peníze, nebo co?
Měli jsme to ve schránce. Ve schránce? Proč to taháš domů? Kde vůbec vzali tvou adresu? Co? Každá církev a charita zneužívá hloupí lidi, jako seš ty. To nepomůžeš někomu, když mu budeš cpát peníze, kruci. Peníze si ten člověk musí vydělat sám, jinak se z té žumpy nevyhrabe. Dal tobě někdo něco zadarmo? Ne. Tak to vidíš. Jaruško, Jaruško. Chceš, abych se dožil aspoň plátěný svatby? Je ti něco? Nedělej mi to, lásko. I to ta moje pumpa nevydrží. Pro koho buduju tu sbírku? No, pro koho? Pro koho? Pro nás asi, ne? Sakra, kvůli těm tvým zatraceným papežencům skončím ještě v nemocnici. Co koukáš? No, donesla koměr. Nebojte, nevzdáme to. Zkusím vám předepsat něco jiného. No? Napíšu vám mentolín. Když mě to v noci přepadne, tak mám pocit, že se během 5 minut dusím. Tak když vás to přepadne, tak si dvakrát stříkněte. Dobře, dvakrát si stříknu. Kdyby se to aspoň lepšilo. Víte, co to znamená, když se mluví o psychosomatické příčině? Úplně zjednodušeně. Váš problém třeba může souviset s vaším neuspokojivým psychickým rozpoložením. Nemáte teď nějaké starosti? Je to pořád stejný. Teď jako před 20 lety. Víte, to by právě mohl být ten případ. Prožíváte dlouhodobě nějaké napětí, které nedokážete přirozeně vybít, a tak si na vás tělo vymyslí tohle. Rozumíte mi? Tak jak o tom hovoříte? Pocit, že vám někdo klečí na prsou? Ale já žiju jenom s manželem. Obrazně. Chce to změnu. A to, o čem jsme mluvili už mnohokrát. Já vám moře předepsat nemůžu, ale zkuste to. Tak já bych ráda, ale... Manžel... Co manžel? To nikam nedostanu. No tak jeďte sama nebo s nějakou kamarádkou. Já žádnou nemám. To tvý popadání dechu není žádná nemoc. Je to jenom další trik, jak mě přinutit, abych utrácel za zbytečnosti. Ale zahraniční zájezdy teď už opravdu nejsou drahé. A co bych tam dělal? Co bych tam viděl jinýho než tady? Za pivo, za zmrzlinu tam dáš 100, ani nemrkneš. Děkuju, nechci. Tady voní exotika, víš? Já vím. Křesťanská mise v Sierra Leone. Budeš se mi posmívat? Ničemu nerozumíš a ještě zapomínáš. Co zapomínám? Kdo se dostal do Leninova mauzolea bez fronty? Koho vozili po hvězdným městečku s Jilem? A teď se mám plazit v zaprděným bibionu jako nějaký žebrák? Co? A vadilo by ti, kdybych jela sama? Jak sama? Sama a za co? Tak máme snad něco našetřeno, ne? A ty se snad zbláznila. To si myslíš, že celý život si budu utrhovat od huby, abys to nacpala do nějakých ušmudlanců? Víš, kolik platím za pojistku jen tady za tohle? Jaruško, Jaruško. Kolik jsi vydělala v životě? Já jsem byla v domácnosti a starala jsem se o tebe. No dobře, no tak bys neřekla, že ti nechci dopřát trochu té radosti, když já si o tom teda myslím svý. Vidíš, když si na to vyděláš, tak si jeď třeba chytat úžovky do amazonských pralesů. Vyděláš? No jistě. Víš, co je všude kolem příležitostí?
Jak si myslíš, že je možný, že já, důchodce, koupím třeba známku za 15 tisíc? No, protože jinou zase prodám, no. Jenže to ty nikdy nepochopíš. Co ukáž? Co v tobě dříme za talenty? Teď mě neruš. Musím se připravit na valnou hromadu. Mějme na paměti, že sbírka našeho předsedy, Milana Baštýře, je i naší pýchou. A Milanovi jsme Nezlobíš se, že ti říkám takhle důvěrně v oficiálním projevu? Ale to víš, že ne, Břeťo. Děkuju, Milane. Děkuju. A Milanovi jsme slíbili, že mu pomůžeme jeho chybějící klenot najít. Já mám tak čistě mezi námi, a nezlobte se, že to říkám otevřeně a bez skrupulí, trochu pocit, že jsme k tomu přistoupili formálně. Proto jsem si dovolil namnožit tady pár letáků, abyste tu známku měli stále před očima. No jo, náš Frýta. Nevadí vám, že tady řešíme důležité věci? Omlouvám se, ale rád bych výboru představil nového člena našeho klubu. Petr Klapka. Nedávno oslavil 21. narozeniny a hned požádal o členství. Přátelé, to je talent, skromný, zvídavý, učenlivý. Pozval jsem ho na výbor, abychom si s ním trochu popovídali. Dobrý den, vítejte. Na tohle cucáka jsme čekali, co? Dobrý den, vítejte. Šťup! No, to víš, nic není na světě zadarmo. Měl by si s tom udělat lepší systém. No vůbec dneska se peníze vydělávají jinak. Jinak? Jak jinak? Víš, co mi řekli? Milá paní, práce na pokladně, to už není nic pro vás. Milá paní, telefonistku, to byste těžko ve vašem věku zvládala. Milá paní, rád bych vás poslal s reklamním poutačem na ulici, ale obávám se, že by to bylo riskantní. No, vidíš to, Jeruško, no. Není to všechno úplně zbytečný? Máš ty tohle zapotřebí? Jako další bod tu máme příprava volby delegáta na nastávající valnou hromadu Svazu českých filatelistů. Má někdo nějaké návrhy? Jaký volby? Je přece jasný, že nás jako každý rok bude zastupovat tady Milan. Takže já ještě navrhuji našeho nejmladšího člena, nově přijatého Petra Klapku. Stavět proti tady předsedovi, proti kandidáta, mně připadá jako ztráta soudnosti a času. Tak s tímhle já, přátelé, nesouhlasím. Nesouhlasím. Přeci se tady předseda s takovýma zkušenostma nebude přetahovat o místo delegáta s nějakým mladíčkem. Ale my si přece musíme vychovávat nástupce. A to bez zkušeností nejde. Přátelé, buďme rádi, že mezi nás, starý dětky, přijde ještě někdo mladý. Je to cucák, viď? Náš mladý kolega je možná mladý věkem, nikoli znalostmi. Jeho sbírku v Londýně osobně a vysoko ohodnotil sám Otto Hornung, prezident Světové asociace filatelistických novinářů. Přátelé, ono by to mohlo možná vypadat taky tak, že se náš pan předseda bojí, že? Bojí? No to si snad děláš srandu. Já, který na vlastní oči viděl, jak po Rudým náměstí jedou sovětské jaderné lavice? No dobře. Ať rozhodnou členové na příští členské schůzi. A pěkně podle stanov. Musí to být v tajné volbě. V tajné volbě? To se tady snad nakonec ještě budeme lustrovat, nebo co, soudruz? Pánové. Proč nenavlíkáš korále?
protože jsem za to dostala 65 korun. K moři bych odjela v 95 a slepa. Konečně si dostala rozum. Co to je? Ježišmarjo, letecky. Kde jsi na to vzala? Kde jsi na to vzala, slyšíš? Vypověděla jsem životní pojistku. No to bys přece neudělala. Panebože, jak můžeš být takhle nezodpovědná? Co když se ti za pár let něco přihodí? K moři jedu proto, aby se mi za pár let nic nepřihodilo. Jaruško, ty si zahráváš s ohněm. To mě tady chceš nechat samotného? To se o sebe nedokážeš 14 dní postarat? Ale samozřejmě, že se o sebe dokážu postarat. Ale něco jsme si slíbili, ne? Co jsme si slíbili? My jsme se brali, že se nikdy neopustíme. Můžeš jít se mnou. Co tady mám nechat svou sbírku? Jen tak? Protože jsi se zbláznila. Máš ji přeci pojištěno. Ano, protože já pojistky nevypovídám. Já cítím zodpovědnost. Mě nějaký špagety nebo blbno. Kvůli kaluži, spěněný slaný vody. Ty si myslíš, že když zaplatíš, že máš vystaráno, že venko tam musíš taky jíst, pít, chodit na záchod. Teď, když se ti něco stane, to ti naskáče do 100 000. A kdo to, z čeho to zaplatíš, no? V ceně je plná penze a pojištění. Prosím tě, tohleto slovo přede mnou radši ani nevyslovuj. Co převoz ostatku? Na to si nepomyslela, co? To bude tak strašný tlak, že mi to ten ciferník určitě ani nevezme. Jo. Jaruško, to letí jak sovětský stíhačky. Ahoj! Musím už jít. Zvládni to tady. Až se vrátíš, budeš se divit. Moc divit. Že mám vás. To je stejně napínavý, jak když jsme v 85. volili krajský výbor partaje. Prosím volební komisi, aby nám oznámila výsledek volby. Tak pánové, volba delegáta, který bude zastupovat náš klub na valné hromadě Svazu českých filatelistů, dopadla takto. Bylo odevzdáno celkem 26 platných hlasovacích lístků. Z toho 23 hlasů obdržel Petr Klapka a 3 hlasy potom Milan Baštýř. Děkuju. Všem moc děkuju. Snad vám neudělám ostudu. Spoura, puč, sabotáž. Jako kůl v plotě. Takhle začínají revoluce. No. Pozici se vrací Jaruška. Ani nevím, jaký to řeknu. Řekneš, všichni mě zradili, jen ty nejvěrnější zůstali.
Jo, jo. To máš pravdu. Děkuji ti, Břeťo, jsi charakter. Mlané, co kdybychom se podívali na známky? Na známky? No ale to si musíš otočit. Ty mi nevěříš. Já ti věřím, ale vy se nás učili. Důvěřuj, ale prověřuj. Tak já jdu vařit kafe. Co se ty si ufal? Prosím tě. Co se ti stalo? Prosím tě, zavolej sanitku, běž. Ten, běž, jo. Nožičko. Ne, dej tě na to! Ne, hele. Zavolej sanitku, běž. Jo, taky jo, já běžím. Běž, vytrž, Milane, vytrž. Jo, já vytrž. Jo. Kde mám panenku? Kde mám? Tady. To jsem. Pojď sem. To byl nápad. Pane, když přijde. Já. Popatrně. Ty, Milane, bolí to? No, to víš, že to bude. Vydrž, ty si vydrž, prosím tě, to bude dobrý. Já vím, že to bude dobrý. Klíček si beru sebou. No, tak pojďte. No, ty popatrně. Ty běž nahoru. Nenechávej to tam otevřený. Vydrž, Milane. Pa, Milane. Tohleto. Milane, snad aby si ani nechodil dovnitř. On tady bouchnul plyn. Naštěstí jsem byl blízko, takže hasiči přijeli brzy. A co, neznám ti? Milane, nechoď tam. Pomoc. Uřeďo. Milane. Zavolí. Co jsi za chraku? Milane. Vydrž, já už
Vy jste tady ještě. Co mi řeknete, pane doktore? Srdce má jako zvon, ovšem prodělal těžkou mozkovou příhodu. Jeho mozek určitou dobu nevydával žádné elektrické impulzy. No a co to jako znamená? Říká se tomu klinická smrt. Zatím je těžké něco předvídat, ovšem mohlo dojít k vážnému poškození mozku. A směla bych se za ním podívat. Dobrá. Pustím vás k němu, ale jen na pár minut. Mám z vás radost. Pomoře vám velice pomohu. A doma se to bez vás za ty 2 týdny taky nezbořilo, co? Vyhořeli jsme a manžel je na jednotce intenzivní péče. Cože? Nejdřív si zlomil kotník, pak vyhořel kvartýr a nakonec mu prasklo něco tady. Musím dát všechno do pořádku, než se vrátí. To znamená udělat podlahy, vymalovat, nalakovat dveře, pokud se ovšem vrátí. Pan primář říkal, že ještě neviděl nikoho, komu by tak bravurně naskočil mozek. Co ty na to? Jsem ráda. Ne, tu Biblii mi tady nechej. Stejně to je zázrak, že tu výheň přežili. Chápiš to? Vždyť byli v trezoru. No samozřejmě, no přece nebudu do trezoru zavírat bačkoli, ne? Schválně, typni si, jakou má ta sbírka cenu. To opravdu nevím. No tak řekni nějakou sumu, no. 50 000? Přidej, holčičko. A pořádně. 100 000. Jsem řekl pořádně. Pro nikoho nejsem doma. Dobrý den. Omlouvám se, že ruším, ale pan Baštýr scháněl moc jednu známku. A já jsem objevil na internetu, kde by se dala koupit. Obávám se, že ještě není ve stavu, aby mohl přijímat návštěvy. Zarezervoval jsem mu ji. Je to výhodná koupě. V přepočtu asi jen 85 000. Tak to jste moc hodný. Naschledanou. A pozdravujte ho, ať se brzy uzdraví. Taková zbytečnost. K čemu nám to je, ten přepich? Čajíčky, bábovky, tam lnová mikrovlnka, když všude kolem je tolik utrpení. O tom jsem nepřemýšlela. Budeš muset začít. Protože víš, co mi říkalo to světlo v tom tunelu? Že jenom život pro druhé má smysl. To si nedovedeš představit, jaký to je, když stojíš tváří v tvář tomu světlu. To je ti tak krásně a přitom zároveň máš výčitky. Výčitky? No, výčitky, no. Protože to světlo v tom tunelu, ví, byla panenka Maria. Všude kolem je tolik bídy a my tady kupujeme známky. Musíme se polepšit. Měl by si odpočinout. Ty zázraky se nedějou jen tak z ničeho nic toho stát. Souhlasíš? Že souhlasím.
Tak sakra, tak víš, kolik mají ty směšný známky cenu? No, méně než 4 miliony za ně nedostaneme. A my to všecko prodáme a postavíme jim chrám. Chrám uprostřed divočiny. Kašli mě do toho pořád. No, komu jim přece? Tam ve Freetownu, v městě otroku. My postavíme matkou kostel v Sierra Leone. Byla Maria Josefova. Byla Maria od Pána Boha zaslíbená.